Dneska tady probíhá druhý ročník Lišenského pivního festivalu. Festival vznikl jako oslava převzetí pivovaru před 2 lety. Je to příležitost pro lidi, aby měli kam zajít na pivo. Přizvali jsme sem hodně i pivovarů nejenom z Jižní Moravy, ale i třeba z Čech. Můžu tady vypíchnout třeba Nachmelnou opici z Krnova, Bizona z Čižic, což je u Plzně, trošku dál od Brna, tak je to třeba Mazák. Připravili jsme 13 polotmavou, je to spodně kvašený pivo, ale netradiční je v tom, že tam na chmelení použili jednak americký a jednak hlavně taky australský chmely. Je to speciál uvařený přímo k téhle příležitosti. Myslím si, že to osloví lidi, kteří můžou i ležáky, i ejly. Je tady jedna, která skákací hrát, nějaké malování na obličej, budou tady nějaké soutěže, ať už ohledně piva. Máme tady soutěž pojídání, tlačenky na čas. A potom ten večerní program zakončí kapela Lidopop. Určitě plánujeme i příští rok zopakovat tuhle událost. Takže v případě vyšší návštěvnosti plánujeme přesunout tu akci do Lišenské Rokle.